Dobrý den, dámy a pánové, dovolte mi, abych se vyjádřil k aktuální situaci, která se týká fungování Ministerstva obrany v uplynulých letech. Jak jistě víte, sociální demokracie jako opoziční strana v minulosti opakovaně kritizovala některé praktiky, které se týkají fungování Ministerstva obrany. Zejména jsme kritizovali fakt, že v období, kdy tady byla vláda Mirka Topolánka, kdy náměstkem ministryně obrany byl pan Martin Barták, také v době, kdy ministrem obrany byl pan Martin Barták, docházelo na Ministerstvu obrany k velkému množství zadávání veřejných zakázek bez jakéhokoliv výběrového řízení. Postupně se ukázalo, že tato kritika sociální demokracie byla oprávněná a my jsme v těch minulých letech poukazovali na řadu kauz, které byly přímo nebo nepřímo spojeny s fungováním pana Martina Bartáka ve strukturách Ministerstva obrany. Ať už se jednalo o nákupy vozidel Dingo, o transakci z letouny CASA, o způsob, jakým byl dokončen kontrakt na pořízení obrněnců Pandur, a nyní se také ukazuje jako velmi podezřelá kauza s nákupem vozidel Tatra. Jak jistě také víte, tak pan Martin Barták byl nominantem Občanské demokratické strany do vedení Ministerstva obrany a ODS by za jeho fungování měla přijmout jasnou politickou odpovědnost. Byla to sociální demokracie, kdo požadoval už na počátku tohoto volebního období zřízení vyšetřovací komise, která by prověřila všechny podezřelé transakce na Ministerstvu obrany. Proti zřízení této vyšetřovací komise se postavila ODS, proti zřízení této komise se postavila TOP 09 a proti zřízení této komise se postavila i strana Věci veřejné. Ačkoliv to byly Věci veřejné, které v minulosti slibovaly, že se podívají na všechny podezřelé obchody v těch uplynulých letech. Informace, které se dnes objevily o podivném účinkování pana Martina Bartáka v kauze nákupu vozidel Tatra, svědectví, která hovoří o tom, že by mohl být podezřelý i z korupčního jednání, tak přidávají další důkaz k tomu, že v tuto chvíli bohužel v současných vládních strukturách figuruje celá řada lidí, kteří jsou spojeni s těmi skandály na Ministerstvu obrany v minulých letech. Je to nepochopitelné. Je nepochopitelné, že ačkoliv vláda Petra Nečase hovoří o tom, že chce bojovat s korupcí, tak ve svých strukturách má celou řadu lidí, kteří v minulosti působili na Ministerstvu obrany a minimálně tam tolerovali stav, který vedl k celé řadě korupčních podezření. I na základě těchto dnešních informací, ale především na základě všeho, co bylo zveřejněno v uplynulých měsících, bych chtěl vyzvat premiéra Petra Nečase, aby okamžitě zajistil odvolání náměstka ministra financí Martina Bartáka z této funkce. Já pokládám za absurdní, že člověk s tak špatnou pověstí, jako je pan Martin Barták, má na Ministerstvu financí na starosti kontrolu praní špinavých peněz. Tento člověk má na Ministerstvu financí na starosti boj s praním špinavých peněz. Myslím si, že to je neuvěřitelná záležitost a myslím si, že by vláda, premiér Nečas měli okamžitě jednat. Ještě dnes by měl být pan Barták odvolán z funkce náměstka ministra financí a měl by stát mimo státní správu do doby, než se prošetří všechna podezření, která jsou spojená s jeho osobou. Stejně tak platí, že by ze struktur státní správy měli odejít i další lidé, kteří byli spojeni s fungováním Ministerstva obrany v uplynulých letech. A ODS by měla vysvětlit, proč jí tolik vadí zřízení vyšetřovací komise, která by měla prověřit všechny tyto skandály, ke kterým docházelo, podivné nákupy, podivné veřejné zakázky, ke kterým docházelo na Ministerstvu obrany v uplynulých letech. Chtěl bych připomenout, že ve strukturách této vlády je ministrem financí pan Kalousek, který byl dlouhá léta náměstkem na Ministerstvu obrany. Náměstkem ministra dopravy je pan Šmerda, který byl náměstkem na Ministerstvu obrany. Místopředsedkyní Poslanecké sněmovny za vládní koalici je paní Parkanová, která byla ministryní obrany v těch letech, kdy docházelo ke všem těmto podezřelým transakcím. Chci také připomenout, že sám premiér Nečas byl určité období také náměstkem na Ministerstvu obrany a konečně pan Martin Barták, který je stále ještě náměstkem na Ministerstvu financí. Podle mého názoru se tady dá hovořit o mafii zbrojních zakázek, která dnes zaujala významné pozice ve strukturách současné vlády a v tuto chvíli se brání jakékoliv reakci na jakákoliv korupční podezření. Já doufám a sociální demokracie je přesvědčená, že policie, státní zastupitelství nezávisle důsledně prošetří všechna tato podezření, která se týkají ministerstva obrany podle principu padni komu padni, a že veřejnost bude co nejdříve informována o tom, zdali tato podezření mají či nemají reálný základ. V zájmu politické kultury by bylo, aby lidé, kteří jsou spojeni s fungováním ministerstva obrany v uplynulých letech, odešli ze svých funkcí ve vládě, ve státní správě, protože to by výrazným způsobem zlepšilo politickou kulturu v této zemi a vláda by tím mohla deklarovat, že chce skutečně bojovat s korupcí. Děkuji.